Vítejte já tě neslyším. Jak to je, tě neslyším, Ondo? Mě neslyšíš, jak je to možný? Už tě slyším, už dobrý. Už neslyšíš, ahoj. Čau, já chtěl dát úvod, tak si musím dát na hlas. Promiň, OK, tak si mě dej na hlas. Tak já vás tady všechny vítám, já už se teďka k tomu vypřipojím na tady ten skvělý European Masters run a Tome, doufám, že jsi užil ty první dva zápasy, já jsem na ně koukal tak co jenom píš? Po očku, byly to docela rychlovky, ale teďka je zápas, na který já se hodně těším, Matsko Esports a proti ním samozřejmě lider s týmem Mousesports, takže jak vidíš tady tenhle ten jako matchup těchto dvou týmů, protože Mousesports vždycky, i když teda teďka ztratili ty legendární hráče, takový tu botlenku, která přišla do Astralis, tak lider pořád to nějak zvládá, pořád se dostávají na ty European Masters, ale pořád to nestačilo na tu výhru, takže myslíš, že to letos bude jinak? Jako lider, u něho věřím, že bude neskutečně hladový, proto by to celý tady zničilo, protože to je ten mindset, který on si drží vždycky, už to jde poznat podle toho samotného gameplay, podle jeho champion poolu. A pokud neznáte lidera, tak za mě je to jeden asi z nejzajímavějších a nejvíc, dejme tomu exciting, nejvíc zkrátka hráčů na sledování, protože to, co on vytváří na midline, hele, lider prostě se z EU Masters dělá své solo queue a jakože tak to prostě je, lider se hraje RL-ku, Yone-ho, Lushna, má tady třeba i Zeda, Vayne, Yasuo a Akali, úplně jako všechny tady tyhle picky, neskutečně champion pool, control mageové, to lider vůbec nehraje. On hraje jenom šampiony, se kterýma může dávat brutální outplay, naprosto zničit svýho oponenta, ať už na lance, nebo během samotných teamfightu. A my už tady lidera můžeme komentovat nějaký ten pátek, co se týče EU Masters, a u něho jde poznat i velký růst jako hráče. Já se pamatuju, že v začátcích to bylo hodně ještě takový jako možná trošku coin flip, možná trošku buď 10-0 nebo 0-10, ale aspoň v mých očích lider vyrostl do hráče, který dokáže být konzistent, není to zase takový jolo a najel trošku víc na ten kompetitivní mindset, že prostě OK, jako pořád hraje ten svůj playstyle, což je samozřejmě dobře, ale už to umí, dejme tomu, trošku zbrzdit a zpomalit, když je třeba. Jo, já asi budu souhlasit, on je hráč, který vždycky bude mít pro sebe ty zdroje, vždycky to bude asi takovej ten lídr svého týmu a to skoro jako doslova, že jo, když to má i ve jméně, ale bude tím hráčem, který bude mít ty rozhodný koly a on si řekne, hele, teďka půjdu hrát Yone-ho, teďka půjdu hrát Yasuo, budeme hrát kolem mě, já si tu hru představuju přesně takhle a takhle ji budeme hrát a takhle můžeme vyhrávat, protože za mě lider už dlouhodobě tak je asi jeden z těch nejlepších midlanerů, nejle nejlepší v European Masters, co se týče hlavně té individuality. A byly tam nějaký problémy, co se týče hlavně nějaké, nechci říct přímo toxicity, ale že nebyl úplně ready na kompetitivní play a kvůli tomu tam byl ten gap mezi tím, že vemeš třeba někoho, kdo nemá tak dobrý mechaniky a vemeš radši někoho, kde víc ti bude zapadat do toho týmu, kde je takovej víc friendly, ale uvidíme, jestli se lider tedy trošku změnil nebo ne. Na top lane Sartorius, jeden z těch taky už neskutečně zkušených hráčů, já mám pocit, že mu je dokonce kolem 27. A v jungli Pridestalker, který já jsem měl strašně rád, když hrál ještě v EULCS a byl strašně dobrý. Potom se po něm docela slehla zem. Mladý talent. A trochu jako nám zmizel, ale tady první rotace Nocturne do Udyra a jako odpověď Annie a samozřejmě Hecarim. A teď mě teda zajímá, kam ten Nocturne půjde, jestli je to pick pro lidera, protože tam bych tu Annie viděl jako dobrou odpověď, ale pokud půjde na top lane, tak pořád tady můžou Mouse trošku potočit s tím draftem, ale na druhé straně Matsko, Esports, to je tým, sice z Itálie, ale pro mě strašně známý jména, Stenboss, toho jsme taky mohli komentovat na European Masters, jeden z těch lepších severských top lanerů, za mě taky obrovský mladý talent, Sebex, to je asi jméno, který ho znají i dost čeští hráči, protože ještě když tady u nás hrál, samozřejmě Mára, Humanoid, tak se strašně často potkávali tihle dva midlaneři na botlane, Dark Knight, toho nevím, jestli ty znáš, já jo, protože hrál taky s pár českýma hráčema. A když se nepletu, tak on hrál v takové té české pentě, když tam byli asi čtyři naši zástupci v Německu, tak on tam hrál s nima, právě AD Carry. Takže pro mě je docela známá sestava, asi není divu, že dokázali tu Itálii docela jednoduše přejet a vyhrát.
A za mě tahle skupina prostě je skupina smrti, protože nejslabší by tady měly být maskový sport, ale věřím, že je to tým, který klidně může porážet tyhle týmy, může jakkoliv překvapit. A zatím ten draft teda, krom té Any, tak je tam Hecarim, je tam Brom na ty disengage, samozřejmě je to takový trochu zatím balance a hlavně nám neukázali žádný karty. Ale Any, tak trošku nalíp, jo. Sebex tam má pár her za Any, takže to není něco, co je asi extrémní překvapení. Co se týče té priority, tak já jsem myslel, že nejspíš přijde něco jako counterpick, ale pokud je to něco, co se prostě Mackové Sports nebojí hrát na blind, tak je to jako, to je docela drsný, protože jako Any na blind pick, to si myslím, že se jen tak někdo nelajzne. A jako zrovna proti liderovi, jako, protože jako jak znám lidera, tak ten rozhodně nějaký třeba ten pick záloze má. Tím, že Nocturne, to je trošku překvápko pro Mousesports, protože je to šampion, který ho oni ještě nehráli. A asi něco nového, co potrénovali, a nějaká ta adaptace od nich přichází, protože Nocturne, to je pick, který třeba podobně jako Varus se začíná dostávat opravdu hodně do té mety a do těch aktuálních draftů. Nazval bych to takovým tím flavor of the month pickem, neboli taková příchuť měsíce. Doslova přeloženo, ale zkrátka to je Nocturne, to je Varus, teďka budeme vídat hodně často Varus banu, Nocturne picknutej. Macko eSports ti nakonec zvolí pro sebe Zaju na botlane pro Darkinga, jako odpověď do Nocturna, do Udera, do Leone je to podle mě výtečný šampion a měl jsem mě trošku překvapuje, že třeba přišel ban na Ašku, protože Ašku bych se do těch tří šampionů, co mám spikli, v životě teda nepiknul. Jo, já asi taky ne, ale jde se o tu utilitu a jde o to, co vlastně ten Marksman může nabízet plus Bromem. Je to neskutečně silný kite a oni to zabanovali, protože když to zkombinuješ s Bromem, tak skočí na tebe Leona, naběhne na tebe Uder, skočí tam Nocturne, ale to prostě ukajtíš. Ty máš tolik slovů a tolik ty utility, že je strašně těžký do toho engage, takže nakonec asi ve finále do toho celého kompu, tak ten ban chápu. A kdyby se Dark Knight dokázal utrhnout, tak by to mohl být obrovský problém. Nakonec to tady bude Nocturne top lane a lider přes všechno to, co jsi o něm řekl, vyjmenoval snad všechny čempiony na mid lane, kteří okay. se nedají považovat jako kontrol mágové. A řekl si, lider nehraje kontrol mágy, tak tady přichází Viktor. A ještě se možná nabízí to, že to bude Nocturne na mid lane a Viktor na topu. Oba tíhle čempioni se takhle flexovat dali, ale úplně bych to asi nečekal, řekl bych, že to je Viktor, právě jako odpověď do té Any, to by mělo být pro lidera docela v pohodě, docela komfortní matchup. Jo, jako když teďka přejdeš na to Any, tak jako Any je vlastně dobrá jako do většiny šampionů, co hraje lider, byl tam jenom na Sejlese, což je to, čeho se Sebex bál. A na Karthuse. Ale jo, který asi na midlane do Any, OK. Byl tam Udyr, by, takže pochybuji, že... To mě taky překvapuje, to. Ten Karthuse ban. Když tam byl už luknutý Udyr, ale Any do šampionů jako je Irelka, Yone, Lucian i ten Ryze, Echo, že jo, co z nás, co, z čeho známe lidera, tak je dost dobrý pick. Takže je to něco, co už Sebex hrál a něco, co v podstatě je odpověď na většinu toho typického playstylu lidera, takže když se tak na to díváme zpětně, tak já jsem si úplně nebyl třeba jistý o té brzké prioritě na Any, ale když to teďka spojím s tím, co hraje lider a jak vlastně Any jako má interakci s většinou champion poolu, medaře týmu Mousesports, tak tady ten lock-in dával smysl a samozřejmě lider je pořád ve výhodným matchupu. Viktor jako jeho hlavní výhoda je, že má třeba dvakrát větší range než má Any a kdykoliv, když se Any bude chtít dostat na Viktora, tak bude muset skoro vždycky investovat svůj flash, což je samozřejmě to nepříjemný, ale stále něco, na co si lider musí dát bacha, to je jeden z důvodů, proč samozřejmě hraje Clans, je tam Onslaught of Shadows, Renekton má dvojitý Včko a stun, ať už z Tiberse nebo z jakýhokoliv spelu od Any, když se ho načaržuje, že správná defenzivní volba summonerů. A docela zajímavý drafty a tady máme, jdeme teda trošku do něčeho netradičního, ať už je to ten Nocturne na top lane, to není něco obvyklýho, stejně jako hlavně ta Any na midu. Na to já se osobně hodně těším a jsem zvědavý, co nám Sebex předvede. Je tam Electrocute pro Sebexe, takže rozhodně se toho nebojí, jde se tady pro nějakou kill lane a kdyby se měl vybrat jeden z těch draftíků, který se ti líbí o něco víc a třeba z jakého důvodu, já klidně začnu, jestli to chceš trochu promyslet, tak možná tak jakoby za mě na tobě. Macko, tak mají takový ty v pohodě picky, takový ty, který se mi strašně líbí, Hecarim, který může hrát ať už kolem Zay nebo kolem Renektona, tak bude docela šťastný. Na midlane má obrovský CC lock, takže lider má Clans proti Any, jednou ti to pomůže, po druhé už se to dá potrestat, takže tady tohle všechno dohromady se mi docela líbí.
ale na druhou stranu je tam Brom a je tam Zaya. Ti chtějí kejtovat dozadu, je tam Annie, která je stunbot, a je tam Hackerem s Renektorem, kteří chtějí jít dopředu. Takže moje otázka je, jak to Macku vlastně ve finále potom doženou, jestli třeba naberou nějaký lead, jestli zvládnou vysnowballovat, anebo to bude v režii Mauzu, kteří můžou jít reálně v pohodě dopředu, mají tam weak side Ezreala, který bude stát vzadu do toho poukovat, ale když Nocturne zmáčkne svoji paranoju, naskočí tam Leona, ale Lider, který má ten výhodný matchup, rozdá s tím Viktorem tolik poškození, tak možná bych se i trochu přiklonil na stranu týmu Mauz, ale je to hlavně kvůli tomu, že mají Lidera. Za mě ten Viktorený matchup bude asi stěžení toho matchupu, pokud se Bexy získá nějakou výhodu, zabijou třeba Lidera a pak se jim podaří snowballet skrz ten lapik, tak asi bych klidně favorizoval Macku eSports a bude to hodně o tom, jestli se to Lider zvládne uhlídat, ale s tím, jak já věřím v Lidera, jaký kalibr hráče je on, tak asi na základě toho bych spíš zaděl na Mouse, ale Macku eSports je to taková ta simple combo, že máš tam hodně CC, máš tam docela solidní team fight setup, takže co se týče té jednoduchosti, tak bych to dal asi pro Macku eSports, ale pokud to Mouse zahraju čistě a nebudu dělat žádný velký chyby, tak se mně hodně líbí jejich kompozice, hlavně ten Viktor, jako Viktor je mašina a může v té hře udělat strašně moc, jenk na midlane, ale Lider byl strašně stažený, takže to znamená jenom trade životu Midaře a Junglera. No, tohle Lider výborně přečetl, stálo ho to asi polovinu životu, ale vzhledem k tomu, že hraje sušenky a hraje hlavně Corruption Potion, tak ho to jako ve finále nestálo skoro nic, hlavně celou dobu tlačil na sebe, se výborně se včas stáhnul a vlastně ani ty poušny mají spálený skoro na stejno, Lider teda teďka použil ten poslední, takže pokud by Seaboy chtěl přijít ještě jednou, tak teoreticky by mohl Lidera forcnout do nějakého neúplně dobrýho teleportu, ale pořád. Konce se fakt zvládl uhlídat dobře, Sartorius, dokonce ještě tlačí na top lane, dost ten bose. A ten Renekton, tak byl counterpick na Nocturna. Takže podle mě by jako Sartorius tolik vyhrávat neměl, ale samozřejmě Nocturne do nějakého určitého levelu tak je fakt jako neskutečně silný. Jo, to rozhodně. A zatím, kdy to vidíte, podle toho průběhu, ale jen tady ten boss pod obrovským tlakem. Jenom 13 CS proti 22 a to rozhodně není příjemná pozice, když hráš Renektona a jako takhle prohráváš tu early game, samozřejmě to nemusí ještě říkat, jaký bude příběh celé té lane phase, ale minimálně s tím Sartorius s velice dobrou odpovědí, kterou nevídáme dost tak často, když už je to Nocturne na top lane, tak já jsem zvyklý třeba do toho Nára, aby campili top lane, nebo třeba do Aatroxe, jestli se napletu, tak to je docela dobrá odpověď, ale do Renektona to očividně funguje taky dobře, Nocturne má strašně moc statu navíc z toho Qčka, to je prostě plno free attack damage, což není vůbec jednoduchý pro Renektona přetradit a samozřejmě prostě ten neustálej push, co tam přichází, tak dělá prostě nebo se hodně těžký nějak jako dobře manipulovat s tou linkou, protože nemá zkrátka jak jednoduše odolat tomuhle Nocturne picku. A takže se mně to líbí, Sartoriovi to zatím vychází. A Stenboss, já si ho pamatuju za ten play za seta jedny ty EU Masters, takže jsem zvědavý, jestli s tímhle pickem třeba přijde, ale určitě Stenboss hráč dost zkušený a v těch teamfightech pořád ví, co přinést pro svůj tým. Jo. Já jsem zvědavý na oba to planery a Tome, já tady musím mít jednu takovou ještě jako otázku, jo. Jak bys přečetl nickname té Leony? Nickname Leony... Je to... Je to německý tým, takže aspoň co se mé základní znalosti němčiny týče, tak bych to jako četl spíš jako tak, jak se to píše. Enjave. Takže já bych to četl jako Enjave. Enjave, OK. Já bych si myslím, že jo. Kdyby to byl Španěl, tak bych to přečetl asi jako Enjave, nevím. No, Enjave, jazyky, ale četl bych to jako Enjave. Enjave, nebo nevím. Je to docela zajímavý a docela je takový složitý nek, ale dobře, dohodneme se, že to budeme číst Enjave. Nevím, jaké národnosti je ten hráč, to bych se musel podívat. Tak se koukni. Enjave je Francouz. No, tak. Francouzsky neumím, takže. Já taky neumím francouzsky, to bude... Zůstaneme Enjave. Dobře, zůstaneme u Enjave. Já tady přicházel s Roamem, ale to Macku eSports přečetli dobře. Seaboy s Darkingem zatím berou prvního draka, tím bude Ocean úplně zadarmo. Bez jakéhokoliv kontestu, Pricewalker se o tom leví, pokryje top lane, Sartorius si může vzít nějaký ten plátek, vzhledem tomu, že Stenboss už musel portit na linku. A tohle je jeho druhý recall. Sartorius svůj teleport pořád má a jako brutálně vede. Takže ta top lane, ta je jako... To je insane. Takže co Sartorius tvoří s tím Nocturnem?
Jako takovýhle Renektona úplně nechceš vidět ve své hře. To je 20 CS? To je jako obrovská výhoda, jako tenhle pick je trestně dobrý a kdo ví, třeba Nocturna budeme vidět častěji, jako odpověď do Reneka. A by the way, Renekton byl odpověď do Nocturna. Jakože on legit picknul Renska do toho, takže mě jako zajímá, ale počkej, teď je mi to jedno, teď se nefám fightit NAV, tady nachází dobrý engage, ale Seaboy se ještě poušel dopředu, tohle bylo hodně agresivní, Price Talker flashuje dopředu se s tím stunem, ale nakonec se oba týmy rozejdou v dobrým a jak to vlastně dopadlo, Flash, Price Talkera a Ignite z jeho supporta za cenu healu a ghostu, takže za mě asi možná o něco lepší pro Macko. A vzhledem k tomu, že tam padl ten flash, ale asi docela even. Říká ještě ty trady na top lane. A tady je ten boss v tom all-inu. Satoriovi jako ubere dost, ale jako on mu ubral víc. No, do menu se stala ready, stejně jako Paranova, ale Satorius má pro mě trošku víc. Co stejno, ještě mu tam těká Corrupting Potion teďka, když ještě skvapá. Tehán je pruty v řece, tak na tom Satorius bude úplně ale v pohodě. Jakože Paranoia, tak ty sice dáš nějaký damage, on tě nevidí, ale ale jakože na 1v1, vlastně, jako ten Dominus je silnější, no. Jo, jakože když ten boss zapne podle mě účko, tak bude úplně v pohodě. Ale to uvidíme teď. Teďka uvidíme ty důvody. No, nazdar. Jo. Jakože jo, asi tohle je ten důvod. To bylo trochu podcenění. Sotorius teda nerespektoval tenhle ten pick. A před chvílí jsme se bavili o tom, jak je na tom jako top lane špatně. Jak je over. A najednou ten boss ten 20 CSový lead dohnal. Předehnal ho, zapušoval celou vlnu a Satorius teď nemá teleport, takže tohle prostě mu se vyšlo fakt hodně dobře a Satorius mu tady ten first blood trošku naservíroval. Co se nám teda přelívá z jedné strany na druhou a já teda už teďka nechci dělat žádný predikce kolem top lane, že nevím, kdo se teďka sebere. Třeba ten další solo kill na midlane, to je Neve, který by třeba hledal nějaký engage na Sebexe, ale tady už je KDR King, jdeme do fightu. Sebex dál dopředu s simůčkem, nastakoval se tam stun na lider, se snaží utíct pomocí svého kvence Neve, nakonec flashuje, ale to nestačí. Dark King bere hned kill a tohle je najednou 2-0 pro Macko eSports. Seaboy ještě přežívá s minimem životu, ale s minimem přežívá i lider a Sotorius. Italové tady nechtějí Němcům nechat vůbec nic zadarmo, ještě snipe nakonec, jo. Je to tam gadget. Výbornou true shot baráž, snipne Seaboye a trade jeden kill, ale i tak, Macko zatím fakt jako nenechávají to zadarmo a jsou tady hodně velký contender na to, aby tuhle hru zvládli urvat. Proaktivní hra od Macko eSports 2-1, co se týče těch goldů, tak máme srovnáno, ale Macko sebrali prvního draka, což se samozřejmě hodí, budeme mít Infernal, anebo Cloud Soulu, takhle Riftu. No, teďka začínají toho Rift Heralda, lider ještě zapušuje midlane, už má upgradenutý laser, což samozřejmě je velký power spike pro Viktora, co se týče clearování těch vlna. Víte, jak dlouho trvá Sebexovi, než zvládne clearnout tu vlnu, to bude samozřejmě obrovská výhoda pro lidera, protože asi jeden třeba z těch důvodů, proč ani není úplně populárním pickem, takže ten wave clear není úplně nejlepší. A zároveň ten krátký range, to bych asi řekl, že jsou hlavní slabiny tohle picku a proč to není jakoby nějakou stálicí. Protože většinou, když máš nějaký mage na midlane, tak dost často hledáš tam nějaký velký range a do toho wave clear, to jsou takový, dejme tomu, typický vlastnosti, co značí to, že ten control mage je zkrátka dobrý. Tady uvidíme znovu ten fight, engage od Sebexe na lidera, ten okamžitě používá svůj cleanse, důležitý summoner. Fajn, aby ten byl vytažený, Dark King se dojde pro ten poslední autoatak a pak ještě to zvládnou. Ukážte zpátky, zatím co my vidíme Herald play, směrem do top lane, plátíky, tam ještě jsou, kde se mezi sebou rozdílí Pride Stalker a Gadget, first turret a padá pro Mouse eSports a najednou 16 goldů, jsou Mouse napřed, takže tady game se nám to přelívá ze strany na druhou a teď jsou to Mouse, kteří jsou trošku ve vedení. No, je to s tím hodně vyrovnaná hra a fakt se nedokážu troufnout říct, do tohle nakonec urve, ale nechci úplně jako hypovat teďka lidera, ten fajn dokázal utancovat hodně pěkně, ale ještě nemá svoje klíčové itemy a přece jenom ten Viktor, tak u toho čekáš fakt třeba na ty 2, 3, 4 itemy, než bude úplně online. Tady ještě jedna ta true shot baráž, ta dává fakt jako dobrý pecky, teďka to ale úplně Darkingovi vadit nemusí, on tam bude mít nějaký ten lifesteal ve svém kitu, takže se rychle dohýluje zpátky. O, Seaboy, teď tady vyčkává na midlane, budeme mít draka, Gadget používal to účko, hlavně na to, aby získal prájo a proto, aby mohl jít pro draka. Je to tak, tu už baráž použitá, no teďka se snaží přebrat tu prioritu na midlane. Ale tady Seaboy. Okay, tak tohle poškození bylo zatraceně hodně. Sebex flashuje dopředu na lidera, který odpovídá se svým flashem, ale Annie
to je antismurf hrdina. Ale asi jednou klikne a jo, jako padne jeden drak, ale za jakou cenu? Jeden mountain, když tam bude Cloud Soula, která za mě není tak úplně stěžejní a jeden kill padá. Prosí boje na mid lane, Lider spálil flash a na topu celou dobu ten boss bere pláty, takže tohle za mě Macko zvolili dobře. Jo. A s tímhle tím tradem budou více nejspokojení, najednou je to pro Stenbosse 20 CS lead, teďka ještě získá další vlnu navíc, takže Stenboss za tu z těch pár minut dofarmil 40 CS. Hezký comeback. 50, sorry. Stenboss krásně, najednou tady se to fakt jako z jedné strany na druhou stranu těch 1600 goldů, o kterých jsem ještě před minutkou mluvil, tak ty jsou všechny najednou pryč. To je prostě 2000 goldový powerplay pro Macko eSports a je to takový to klasický, tradíme goldy za Drakea, to se nám odehrává ve hrách hodně často, je prostě jeden tým, ať už třeba toho draka třeba pustí a řekne si, že se bere radši playty, killy, nebo věž, a nebo samozřejmě naopak, že ten tým jde pro toho draka a řekne si, OK, my radši zpomalíme tu enemy soul, ale odezdáme ve výsledku nějaký goldy. Ale jako 2000 goldů za draka, hele, to já bych rozhodně bral úplně jakýkoliv den, protože najednou Macko eSports to opět dorovnávají a hodně vyrovná early game italského celku proti nebezpečným Mousesports a samozřejmě asi historicky a většina předpokládám analytiků tady bude předpokládat, že Mouse to zvládnou, ale je to Macko eSports samozřejmě taky velice silná sestava. Není radno podceňovat italskou ligu, protože už kolikrát se stalo, že jsme tady nějaký ligy podceňovali a my víme, že ty playstyle, co mají, a taková ta trošku jiná meta, což může být třeba ta Annie na midlane, takže to dokáže sklidit úspěch. A zatím tedy vyrovnaná early game, která nám až zas tak moc asi neříká, jak se bude vyvíjet, jak se budou vyvíjet následující minuty tohle duelu. Ale říká nám to jedno. A nejvíc skillující hrdina v celé té hře a málo nikdo se neblíží k tomu skillingu tolik, tak je Lider. A pokud ta hra bude pořád jenom vyrovnaná, ani jeden tým se nevybuduje třeba 5, 6, 7 litrů výhodu, tak Viktor nám doskyluje a bude dávat fakt jako hodně poškození. Na druhou stranu, jako když na něho skočí Annie, Hekary, no, to nebude mít. Nebude to lehký. Je tam Cleanse, je to... a pokud tam, ale když tam bude Cleanse a Flash a třeba Zonia a Viktor bude mít 4 itemy, tak je ta hra podle mě over. No, jako Viktor, ten dokáže udělat strašně moc. A není tam ani zas tak moc způsobů, jak se na něho dostat jako Hekarym, to by se s ním většinou pohlídat. A pokud budeš mít ready, to je oba svoje defenzivní summoner do toho teamfightu, tak Lider dost často bude nedočinný. A teďka Lider nemá samozřejmě flash, což je něco, co by klidně Macko eSports mohli potrestat, protože OK, mít cleanse, dostaneš z toho jednoho stunu, ale když nemáš ty summonery oba, tak kolikrát ten když se přežít nemusíš, vždycky tam může přijít Stenboss, který prostě flashne námustu na hlavu. A to je asi taková ta většinou hlavní věc, kterou člověk sleduje, když je Renekton. Někde ve hře jsou samozřejmě hry, kdy ten Renekton hraje proti 4 mílíčkům, jako jsme mohli vidět třeba minulou hru, to jsme komentovali s Davkou, kdy ten Renekton prostě jenom stojí mezi těma 4 hráčema a všechny přehýluje, absorbuje hromadu poškození. Tohle úplně ta hra nebude. Tady Renektonův cíl bude dostat se na jedno z těch keríček a prostě smazat Lidera anebo Gadgeta a nebo minimálně udělat jejich život hodně nepříjemný. A právě jim, dejme tomu, dát co nejmíň prostoru na to, aby mohla tahle dvojice rozdávat zadarmo poškození. No a mně se docela líbil ten buy, který my jsme mohli vidět na ten Prol sklo na Renektona, když musíš skočit na tu backlinku. To je za mě strašně skvělá adaptace. Nyavé teďka v problémech proti Seabojovi, ale tohle by bylo hodně deep. Tady se Macku nesmí zapomenout a tu vizi musí vytvořit hodně chytře. Ale vzhledem k tomu, že Pricewalker je na opačné straně mapy, mohli by tady být docela rychle ve 4 hráčích. Stenboss měl svůj teleport, tak to bylo relativně v pohodě. A další možnost toho engage je také protobelt Flash Annie. A protože ten range, na který je schopná se dostat s těmahle itemama a samozřejmě s tím summonerem, tak je docela velký. A to je to, čemu já říkám, když dostaneš vy protobeltováno. Když ti prostě takhle scoutplay najede na obličeji a nejde s tím moc udělat, tady je vybejtěná Featherstorm, takže trade po ultimátek, to je taky úplně v pohodě a řekl bych, že možná tohle je zase dobrý pro Macko, protože ta Featherstorma tak je hodně důležitá, ale tam za mě ještě nebude tolik poškození na to, aby za ho někdo zabil, takže Solar Flare tady může chybět, Seaboy
jako hodně agresivně, ale baití flash gadgeta a dokonce i Enziaveho, to jsou dva flashy na botlane. Luxusní práce od Seaboye, on nešel napřed, to jsou on celo v Shadows, ale šel tam čistě s Ečkama a šetřil si, to on celo v Shadows už jak na disengage, tady přichází teleport, o tohle Drakea se rozhodně bude bojovat. Sebex má nastakovaný stun, drak už dávno padá, ale teď je důležitý, jak dopadne ten fight. Mouse začínají kajtit se nem dozadu a Macko eSports tady zmateně, chvíli pobíhali, použili svůj teleport, ale tam padlo tolik flashů, jakože Maus nemají 4 flashe na 5 minut. Proti Annie? A Annie co má flash? Jo. Good luck, Annie co má flash, takže já chci vidět to, že teďka Masko force no fight, že se vytvoří dobře a agresivně vizi a využijou to. Přesně tak. Určitě, to je to, co já chci rovněž vidět od Masko eSports, protože hrát kolem těchto cooldownů, to je klíčová věc pro Annie. Otázka je, který objektiv. Na Renska? Goldrinker, no, tak jsem to úplně nelíbí tuhle hru, je to item, který už dostal nějaký nerfy. No, a jak říkám, předtím to bylo takový to, že to bereš vždycky. Sorry, já když mluvím, tak já tě vůbec neslyším, takže musím vždycky počkat, než já domluvím. Jinak já jenom uslyším jenom takový útržky, protože na tom Discordu to není bohužel, tak jaký by to bylo, kdyby jsme byli oba ve studiu. Už bude zítra, no ale tady se rozbíjá Satorius na top lane. No, ten je tady teď úplně sám, jde bojovat proti dvojici hráčů, kill si tady sebere Seaboye, pořadí už druhý. A hlavně, jakoby ty za toho Renektona, tak musí skočit na Viktora a gadget ten tě asi úplně zajímat nebude. A proč prostě nemáš ten Stridebreaker, který ti to umožní, jakože já fakt nevidím value v tom Goldrinkeru. Já taky nevidím nějakou obrovskou value, není to pro mě hra, kdybych řekl, že ten Goldrinker to bude strašně silný, protože OK, jako můžeš stát mezi tou Leonou, Derem a Nocturnem, jsou to stále 3 milí šampioni, ale řekl bych, že v tu chvíli, jak chceš hrát ten teamfight, jako Macko eSports je tam any a to mě jasně říká go in, prostě flashnout na někoho, zabít to, to stejný hackerem, to stejný Renekton, jediná ta zája s Braumem jsou takový defenzivní volby, Sebex flash. S použitím protobeltu, jenom protobeltu, spálil flash leaderovi, který nemá cleanse. Ani jeden flash není ready pro Maus, teďka prostě Macko eSports. Jako je fight, do kterého se pustí, jak by ho měli vyhrát, pokud ty ultimátky budou použity správně a bude tam povedený chain CC. Má by the way protobelt nějaký cooldown, protože on už má skoro celý načtený a to je ale OP, ne? Když to má ve 3 čtvrtinách, když to má třeba 40 vteřin, takovým odhadem. Už nápadé, ale to je strašně málo, jakože se jak z tohle může úplně abuzovat. A teďka jakýkoliv protobelt, jakýkoliv flash dopředu, tak musí být kill. Už to je 5 flashů dole proti Annie a Hecarimovi a Renektonovi. To je takový free elo, tady prostě Macku kdykoliv grupnu, tak to musí přejet. Takže ten fight, to bude totální stomp. Bude tam ten Drake a samozřejmě timery flashů jsou těch 5 minut, můžeš to pak samozřejmě snížit, že jo, ať už Cosmic Insight nebo Ionian botičky, to bude mít ale před drakem. Všem, kromě lidera, by ty flashe, když jo, Satorius a Pride Stalker používali trošku později, ale asi to budou mít všichni, kromě lidera, jo. Na toho Drakea. Tady se Macko grupují kolem midlane a chcou otevřít tu mapu, Stenbosse už tady čeká ve flank pozici. Tohle musí jít, ale Stenboss tady úplně sám vyhání o gadget, ale sleduj ty stuny, který dostává Leona a tahne tu míra. Dark Knight se bere tedy kill, ale hnedka to Mouseports dokážou otočit, ale to ještě otáčí dál. Tady chybí ta Annie, tady chybí ten důležitý stun a teleport přichází až potom, co Mouse seberou dva killy. A to nebylo dobrý. Tady nebyly Macko eSports ani v žádném případě na jedné stránce. Jo, ta věž jako výsledku padne, ale dva kills za to, to asi není úplně tak, jak si to Macko představovali, zvlášť když my tady tak moc omíláme. Jak moc je dobrý pro Macko, že ty flashe tam nejsou. A ten call, co tady měl přijít, je, že Macko eSports neměli engageovat na midlane, dokud se někdo neobjeví na botu. A samozřejmě, kdyby tam s něma Sebex byl, žádko by to bylo super, ale vzhledem k tomu, že Sebex byl na botlane a jako nemůžeš úplně naportit jako přímo k té věži, jako tady nebyla úplně dobrá příležitost pro teleport, podle mě, pro Sebex, jako kdyby naportil na ten miliony na midlane, tak jako možná jo, ale tohle nebyl dobře připravený fight. A tady se měl čekat, až Sebex zapušuje tu botlane, pak by třeba lider nebo někdo z týmu Mouse by musel odpovědět na tu vlnu, a nebo kdyby tam nikdo na tu vlnu neodpověděl, tak by zkrátka Sebex vzal tu botlane věž naprosto zadarmo. Tohle bylo trošku uspěchaný, neúplně dobře naplánovaný od Macko eSports, takže Mouse seberou nějaký ty killy, ale Macko, ti stále vedou o 2000 goldů a lider nebude mít ten flash do toho Drake fightu. To je 100% ten cíl, na který Macko musí naskákat, musí se na něj pustit, ale
zase Gadget, to je 2,5, to je Ezreal, který toho také dokáže udělat hodně. Jo, já celou dobu Gadgeta sleduju, protože on ty itemy jako prostě někde cheatuje, jo, jakože on se je farmí a ten itemový Ezreal tady byl strašně brzo, takže už se přiblíží k tomu itemu číslo 3. Tady bude fight, TP od Stunbosse, jo. Sartorius dostává odchyceno, počkej. To je výmaz, tohle je hodně rychlej výmaz, Unsolved of Shadows, teď rozdělí tým Mouse a Gadget, musí flashnout do bezpečí, za ním hnedka lede Stunboss a taky jen Jave. Takže Stunboss se tam dává 1v2, Darkry zatím zóní Pricewalkera a Lidera od zbytku týmu. A co teď? Macko, zvládli se brát jeden kill a nestalo je to skoro nic, skoro žádný ty summonery, krom teda Stunbosse, který šel dál, který pokračoval, ale mají z toho draka, mají ten jeden kill, což je super, ale jim mají otázky, jestli je to dost, oni potřebují víc. Lidera oni to ještě budou zkoušet, Crewshot, baráž. Zablokovaná, hezky. Konec zablokovaná, ale co říkáš tady na tenhle fight? No tohle bylo jako přítečný pro Masko eSports, nevím úplně co tam Sartorius dělal, on snad face jako cash, mám pocit, a byl úplně odděný od svého týmu, nestihl flashnout, nestihl ani dát paranoju. A jako to je škoda, ten Nocturne samozřejmě nebyl vůbec využitý, tohle byla 4v5, ve které se Maus museli i hned stavovat ten flank od Stunbosse, já jsem právě sledoval, jaká byla jeho target selekce. A původně jsem chtěl říct, že se mi úplně nelíbilo, že on šel po Gadgetovi, který měl oba svoje summonery, protože on mohl zabít Lidera úplně v pohodě v tom fightu. Na druhou stranu, on sice ten kill nesebral, ale spálil summonery tomu Marksmanovi. Takže pokud jako Stunboss se myslel až takhle dopředu, že radši spálit summonery enemy Marksmanovi, než sebrat ten jasný kill na Liderovi, tak by to mohl být teď dost dobrý, protože Lider ten si se flash mít nebude, ale ten cíl, který se teďka Macko může zvolit, tak bude právě ten Ezreal, který jediný, na co se může spolíhat, jeho Ečko, jeho Arcane Shift. A Macko eSports, netradiční kompozice ta Annie, vychází za mě docela dobře. Stejně jako Stunboss se to dělal neskutečně moc, dvoulevelová výhoda. Potom, co vypadala ta early game, tak krásně a naprosto, jakoby Stunboss nemohl najít žádnou odpověď. Ty první levely, tak nějaký ty chybky. Od Satoria dostal solo kill, teď se nechal chytit na začátku fightu. Najednou Macko eSports stále drží ten 2000 gold lead. Na draky máme srovnáno, 2-2, bude to Cloud Soul, která asi jako pro Macko, Cloud Soul pro šampionu jako Annie, jako Hecarim, jako Renekton, to je docela fajn, není to samozřejmě to nejlepší, není to Infernal, ale i tak cesta ke Cloud Soul rozhodně může pomoct týmu Macko eSports v těch teamfightech a v tom, aby měli často ty účka a hlavně pak i ten Moonspeed s tou soulou, to ti pomůže se dostat na ty klíčové targety, což oni rozhodně budou chtít, že Lider, Vojtomoj Viktor nám pomalu, ale jistě scaluje. No, je pravda, že se má dva itemy, je tam ta bodka, ale je to Banshees, takže a je tam Ludens, není to takovej ten Liandris do třeba dalšího, do té zóny, takže tohle takový trochu za mě asi pomalejší byl, ale uvidíme. Banshees je výborný, Lider no, půjde, to... protože, jako, když teď nepůjde pro zóny, když půjde teď pro zónu, tak toho poškození nebude mít dost, ale když pro ní nepůjde, tak pořád ho bude docela lehký zabít. No, Banshees mu pomůže strašně moc, samozřejmě, jako, no, tohle no, odchyt, ale na Enyave ho, na midlane. Ale komu Banshees nepomůže Enyave, těmu ale pomůžou stopočky, těmu na chvíli koupí ještě čas, jeden auto tak, ten by možná stačil, ale tedy Enyave se dostává pryč z téhle situace, opět, ale Macko za to nic nespálili, což je úplně super. A pro Macko, stakování těch cloudů je za mě strašně dobrý. Protože Unsolved of Shadows, Featherstorm a Tibers jsou účka, který chceš mít co nejčastěji. A potom bude strašně těžký na někoho vůbec zaengageovat, protože Sebex, ten se upíluje, ten tam dá nějaký ty stuny a hlavně jeho úkol. Je to trochu něco jiného, než vlastně přežít. Jeho úkol je hodit výborný stun, hodit výborný účko. A Zaya, kterou nezabiješ, tak bude celou tu dobu během těch všech crowd controlů moc rozdávat poškození a Unsolved of Shadows, to je účko, o kterém se asi nemusíme ani bavit, protože jako za mě je v momentální metě tahle ultimátka úplně nejsilnější ze všech. Jako jo, Hecarim, že to nějaký ten pátek, co ničí kompetitivní hraní, co to ničí v solo queue. Tenhle pick je zkrátka stejně dobrý, vždycky když o něm mluvíme, tak mně přijde, že Hecarim kombinuje ty silné stránky, v podstatě
těch dvou, tří junglerů, těch power farmení, taky gangování Hekarem zvládne obojí docela dobře. Tady je Macko, ve flanku se pouští do Maus. No ale druhý kolo, NJV to ale zase zvládá přežít. Ten boss teďka healuje za opravdu hodně životů a přichází i sebe. Ten si flashne a proto beltne dopředu. Satorius ale se zvládá dostat do bezpečí a tady je to účko od lidera, který rozdává strašně moc poškození. Použitá paranoia na disengage a další snipe bude teď tradenout za Featherstorm a Macko po druhé v řadě šli pro fight, ale tady nebylo to synchro. Jakože oni začínají fightit bez Sebexe, ten tam potom flashne na Satoria a to bylo dobrý. Satorius odflashoval, málem to nepřežil, ale všichni hráči byli brutálně splitnutí, nebyli na jedné vlně, toho Maus docela využívají a lider, i když teda jsme si říkali, že možná tenhle build nebude mít nejvíc poškození, ale jako když se v tom koupeš docela dlouho v tého stormě, tak to dává jako docela dost. To rozhodně, hlavně tří i to má gadget. Nakonec jde pro ten Duskblade build, nejde pro Serolda z Grač jako třetí, protože hodně z Reelu úplně skipuje. Ten Mythic, případně teďka je po těch změnách, začíná být víc populární Triforce, klidně, jako ten Mythic. Takže mě trošku překvápko. Ale jako ta letalita, pokud ti bude hitovat, ať už třeba ani, nebo tady napadí na midlane. Darkry zapíná svůj štít, tady Jan jsou to všedou spoužitá, ale tohle jsou všechny účka pryč. Mrtvej support podle mě neznamená teď, že Maus nemůžou vyhrát fight. Tady není vůbec nic, co by teď Macko mohli používat. Jak otevřít fight? Takže Maus si z tohohle vemou soul point, Macko ale chtějí dál pokračovat, co dojí si boje, ten drak padá moc rychle. Tam nejsou účka. Soul point je tady a Stenboss zapíná svůj dominus, Darkry dokonce flashne dopředu, ale ne, Macko jsou rozdělení. Ne, tohle je strašně splitnutý fight, tohle Maus začínají brutálně čistit a sledují celou dobu Stenbosse, ten si zapnul své účko a běhal tak strašně dlouho kolem toho Dragon Pitu, že mu to účko vyprchalo a bylo úplně k ničemu. Tohle byl strašný fight pro Macka a Maus, tohle výborně přečetli, výborně zareagovali a potrestali tuhle obrovskou chybu. Macko eSports, ta koordinace v těch teamfightech není vůbec dobrá a to je ten hlavní důvod, proč jim tyhle fighty zkrátka nevycházejí. Tohle bylo relativně v pohodě, tady se bral jeden kill, ale použitý byly v podstatě všechny ultimátky. Na to, aby zabil tu Leonu a Leona, jako to není nějaký extra stěžení šampion pro tu kombojece týmu Maus, to jsou hlavně ty keríčka. Viktor a Ezreal musí přežít. Maus sebrali Drakea, Macko šli do P24, ale ta se vůbec nepodařila, jak se dobře zmínil, tak Stenboss se ten neměl, jak se dostat do tohle fightu, chtěl odříznout gadgeta, ale gadgeta nezajímá, že ho odřízl Stenboss, on prostě šel v tom zbytku jeho týmu. Macko musí hrát trošku víc spolu, ty účka musí přicházet za sebou, protože pokud se to nebude dít, tak ty fighty se budou odehrávat přesně takhle, vítězstvím týmu Maus a hold, ta koordinace ve fightech je dost lepší od Maus Sports. Ti sebrali Barona na Shora, takže powerplay je ready a rovněž se dostali do nějakého menšího vedení. Tisícovečka a cesta ke Cloud Soule. Jak je ten Moonspeed důležitý pro Macko eSports, tak pokud Maus seberou tu Cloud Soulu, to jim tak pomůže. Při tom kajtění. A lider má Void Staff, to je za mě správný build. Lider to prostě bude krájet a jako gadget na tom Ezreelovi, ten bude taky dávat strašný pecky. Tohle byla taková trošku komplikace, no, od týmu Macko. A je to škoda, já rád vidím underdogy vždycky jako bojoval, teďka Brightstalker, dobře, tak jo, tam jako položil Vardu, jste odběhl proti čtveřici hráčů, kteří tam čekali na catch, ale sorry, tohle je úder. Maus do botem. Maus jdou na botlane, gadget tady pošle jedno účko, to dalo docela dost poškození, ale tady nejsou dva hráči. Stenboss má svůj teleport ready, ale Unsolved of Shadows, vybejte nám, jenom za dobrý move od NJVho a Mausy jdou pro věž. To může být pušť na inhibitor klidně, Macko jdou midem se Sebexem, tohle je free inhibitor. Ale ne, jako Sebex, koho tam loví, jakože já taky nevím, loví Udyra, to nezabiješ nikdy. To nejde, to ne, najednou je to Maus, kteří berou, jsou to Maus, kteří berou inhibitor, Stenboss, ten aspoň tradene tier 2 na top lane, takže nějaký goldy tady sice přijdou, ale to vám inhibitor úplně nenahradí. Seaboy jako taky, teďka docela zmateně, pobíhá po mapě. A co teď Macko musí udělat, Tome, jakože doteď. No jako dát se nějak dohromady, z toho nebáli, ale to makro, ty teamfighty. O, tady otvíráme fight od Maus,
Teďka pětice hráčů na jednom místě. Bacha na flank od Stenbosse, jo? Sleduj Seaboye a Stenbosse, ale Seaboye nemá účko. A ten flank najednou bude pryč kvůli paranoji. Stenboss musí utíkat se do bezpečí, má svůj flash. Takže vybejtený účko z Satoria, to je taky jedna z dobrých věcí, který Macko mohli potkat, tak je, že tam ta paranoja chvíle nebude, ale Maus se momentálně jenom stáhnou. Zžitkujou toho, že měli Baron Powerplay, půjdou se nakoupit. 4 itemy dokončený pro Ezreala. No tak to jako je. Jakože... Au. Gadget je monstrum. Jsem jako lider, level 17, na svým Vektorovi, utíká o 2 levely. Proti se Bexovi, takže tenhle rozdíl taky rozhodně půjde znát. A zatím opravdu Maus, když tam byly nějaký ty chybky, tak jakmile přišlo na tu makru, jakmile přišlo na tu týmovou hru, tak Maus tu hru chytli úplně pevně. A najednou jako je Macko eSports nemohli najít žádnou situaci, která je pro ně dobrá, Maus působí dost rozhodně a ty playe a ty rotace, co oni volí, tak jsou dost lepší, než to, co tam Macko eSports vymýšlí a opravdu ten řad, jak byl sympatický, ta kompozice jako celek může fungovat velice dobře, ale problém je ten, že tam musí být ta synergie, ta soura mezi hráči, což je teda potřeba jako vždycky, ať už jdeš jakoukoliv kompozici, ale v téhle kompozici to podle mě půjde o to víc znát, když Macko eSports budou zmatení a nebudou úplně na té jedné vlně. Maus vypadá to, že přibírají kontrolu toho zápasu. Macko eSports se vždycky snaží zoufale kolikrát najít nějaký ten teamfight, ale to jim úplně nevychází. Teďka grup kolem toho Drakea, protože ten tam bude za 7 vteřin. Ale Stenboss v tomhle fightu není a ani jeho účko. Prostě stačil jenom gadget na to, aby vyhnal nepřátelskýho toplanera. Darkry teďka aspoň vyblokuje to účko, ale Sebex musí utíkat směrem od Pride Stalkera pryč. Kdo zase bere toho draka? Bude to Soul Point pro oba týmy, anebo Soula pro Maus. Ty vlny se pušujou všechny do Macka. Jakože mid lane, ta se jim pušuje, top lane se jim pušuje, bot lane, tam jsou ti super minioni, tohle bude strašně těžký. Ale sleduj ty Vardy. Kde jsou Stenboss, portí dozadu za svůj tým, takže nebude flankovat, ale nakonec se má gadget, tohle Soula pro Maus, kteří chtějí pokračovat dál v tomhle fightu. Macko eSports se rozhodli zatím nepoužívat ty své ultimátky, on se o to všedoust, tady pořád je. A Hekarem neotevřel fight, otvírá ho až teď, skáče ale do třech hráčů, gadget musí do fleše, tohle shutdown, který hnedka sebere Sebex a mrtvej Ezreal znamená obrovský problém. Macko se vzchopili a ještě to dokázali, berou dva důležitý killy, teď ještě nahání lidera, který má svůj klient, ale ten klient mu pomoc úplně neměl. Další shutdown padá, Stenboss tady kupuje spoustu času proti Satoriovi a Pricewalkerovi, dost na to, aby přišel Dark King, přišel zbytek týmu, 3 rychlý killy a Macko sebrali spoustu goldů, ale pořád potřebujou víc. Pořád teď potřebujou zabít Pricewalkera, mít dobrý dead timer na Barona Nashora, protože jejich báze, tak ta to docela odnesla. Jo, tak nakonec ten team fight, který já už jsem se bál, že Macko eSports nedal najít, ten boss tady prostě jde dál, možná se bere i kill. Jo, to je kill. To je 50 vteřin na Satoriovi, 30 vteřin do Barona Nashora, bude tam teleport, ale 20 vteřin, když máš záju, by klidně mohlo stačit. Padla jedna Nexusová věž a málem i ta druhá za tenhle sand fight. To je ten trade, do kterého tady Macko šli. A uvidíme, jestli byl úspěšný. Myslíš, že jo? Já bych řekl, že tohle asi jako to nejlepší, co si mohli Macko přát, že se jim stane. Zabít gadgeta na začátku fightu najednou. Gadget bez svých summonerů, lider má jenom svůj cleanse. Tady sleduj v pozici Seaboye. Hledá nějaký nepříjemný flank, aby tam nabral nějaký to z těch kerýček, otevíráme další fight. Na Leonu, tohle je odkycený support týmu Maus, ale on přežil docela dlouho. Sartorius bude up za 3 vteřinky, to je ten teleport, který teď Macko můžu jenom vybejtit. Rozhodně bych nešel na 50-50, tady není smite ani pro Seaboye. Jakože Pricewalker tam může jenom doběhnout. Sebrat si Barona Nashora, tady je ten teleport, teď je potřeba, aby se Macko stáhli a nechali udělat Maus ten první krok, tu jejich první chybu. No, nesmí pustit Barona. No, to rozhodně nesmí. Ale můžou aspoň tancovat dost dlouho na to, aby Seaboye měl smite, jakože on byl předtím smiteless, což by bylo úplně free pro Pricewalkera.
chybí ještě pár vteřin, ten boss je opět vyzvoněný pryč, 5 litrů a hele, tady jdeme dopředu, použitá paranoia a to poškození, kolik tady dává lider, tohle je hodně, ale umírá hned na to Pricestalkera, Macko, to zvládají kajtovat, s minimem životu, utíká všech 5 hráčů, ten boss, tady má ještě Guardian Angel, takže jeden kill by si Maus odníst měli, pokud to teda ještě ten boss nezvládne nařezat, ale tohle trvalo všechno štěstí, který Macko mohli mít, protože no. To poškození, co tady našel lider. To monstrum, ten Viktor. A neby to dopadne? Jo, padne. To a k tomu ale je Baron to pořád. Takže, kdo tohle sakra vyhrál? Tahle akce je nekonečná, přichází C-boy, počkej, oni neví. Oni tam smajt, tohle nemůžou zkoušet. Oni neví, jestli má a co to přijdout. Dobrý. Hmm. Za inhač. S ghostem. Wow, to je hra, to je hra. První, co teda, Macko Esports. Stále bojují, ale tohle. Co tam vymyslel lider, to byl jakýho z tom na 4 a pak. Možná vytala trošku příliš moc, ale ten damage, co tady rozdal lider, tak jednoznačně vyhrál ten fight. A tak mohlo chybět, já jsem si teda myslel, že Gadget teďka použije True Shot Barrage na nějaký snipe. A ne na ten response ten boss z toho GA, protože kdyby tam padl ještě nějaký třeba double kill pro toho Ezreala, nějakou krásnou True Shot Barráží, tak to by ještě byla taková hezká třešnička na dortu. Nicméně pro ten snipe Gadget nakonec nešel, další velký power spiky jsou dokončený. Sebek se stále hodně silnej za tu Any, ale problém Any je, že je to o tom jednom kombu. Je to ten jeden play, jedno účko. Nemá ještě flash. Pohlídají, tak ten fight pak vyhrajou. Tohle musíme sledovat. Flash za chvilku bude ready. Stejně jak pro Sebek se, stejně tak pro Gadget a pro Lidera, ty flashe tam naskočí ve stejnou chvíli. Gadget se blíží k tomu full buildu, ale Lider King je velice silný, to jsou záju. Ještě to má zája, dokáže to udělat opravdu hodně. A nejspíše tady bude bojovat o toho Barona, anebo i o toho Eldra, který tam za minutu a 20 vteřin bude. No, s Elder Drakem může jít všechen skilling pryč, jakože Elder je taková venkondice, která je asi úplně nejsilnější ze všech. A Maus se teď otvírají, oni vybejtili teleport ze stan bosse, takže tahle hra má jako skoro 40 minut. Je z jedné strany na druhou, já už ten gold lead úplně ignoruju, protože ať už kdokoliv vede o 2 litry, tak jakoby nevede, protože za 2 minuty ten druhý tým povede o 2 litry. A takhle to vypadá prostě 39 minut hry. A bejtí se jeden teleport, bejtí se druhý fight a když 8-15 na ty killy, Macko vypadají, že to docela přijíždí, tak zase 4-2 na draky, Maus teď vyskalovali, mají toho silného Viktora, Gadget, výborná hra, já si fakt nedokážu troufnout říct, kdo vyhraje a... Start Barona. No, to je dobrý, to je 30 vteřin do Eldra, oni nečekají na nějaký trade nebo na cokoliv, kdyby Macko mohli reagovat, Sebek se na botu. Tohle bude další teleport. Blokovaná True Shot Barrage, 5 litrů, tady je paranoia, ten Baron padne. On nemůže portit, on nemůže portit. Ten Baron je pryč, tady nemůže přijít TP, tohle je Baron, úplně zadarmo. Teleport přichází teď a sleduj Darkryo, on to přežil, on to, já ne, ne. Kolik mají hráči z Macko eSports štěstí, jakože všechno je špatná odpověď, protože je to mnohem víc. Teď je tady ale problém, Darkry musel jít do báze a hlavně musí bránit tu jejich báze, protože ta druhá nexusová věž, my jsme o tom bavili předtím, je docela dost nahitovaná. Tady se rozhodne. A Macko ve 4 hráčích jdou pro Elder Drakea, tady jeden dobrý smite, jeden steal, jeden fight, může rozhodnout celou hru a má to Pricestalker, který si skločí se svým flashem dopředu, steal na Eldra a tímhle nejspíš rozhodl hru. Sartorius ten už naportil do báze, aby mohl jít finishovat. To by mu možná mohlo stát život, ale veme tu věž. To je nejdůležitější, protože tady je zbytek jeho týmu. Tady je ten Elder Drake. Ten boss by měl umřít, protože ten damage. Tady prostě je a Maus zvládnou po 40 minutách ukončit underdoga. Macko eSports, ale Tome, na to, že Maus měli být jasný favorit, tak tahle hra byla hodně close. Jako Italové jim dali pořádně zabrat a Maus se museli zapotit asi trošku víc, než by třeba chtěli, anebo i než s čím by počítali. To byla fakt povedená hra a bohužel pak to team fightění, ta koordinace neprobíhala dobře a pak ty rozhodující momenty Baron Nashor, Elder Drake, tak oba tyhle fighty zahrály Mausports lépe. Paranoia použitá velice kreativně, ale velice chytře, protože
když zasneš, tak nemůžeš portit na Vardu. A jo, takže Sobek se připojil do toho fightu až příliš pozdě. Kdyby naportil jako ještě předtím, než padne Perona, to by možná byla možnost pro něj, ale pak by to bylo spálený TP. Mousesport se ty poslední situace pohlídali a Pride Stalker vlastně Smite Seal. To je něco asi, co bych čekal, že tenhle jungler ty smitey bude mít on point a budou padat perfektně, takže to už pak samozřejmě pohřbilo jakýkoliv naděje. Tam padl téměř Ace, Elder Drake, Baron Ashor a jednou lichý ukončení, takže Maus to nakonec zvládli, no ale Namasco Esports, očividně ti aspoň s tímhle výkonem, to mě dává najevo, že pro ten postup budou bojovat a budou bojovat hodně dravě, když zlepší nějaký to jejich teamfightění a trošku tu makro, tak klidně bych i viděl, že by třeba ten postup zvládl urvat v téhle skupině, by to mohl být hodně close. Za mě teda ta skupina C a D jsou dvě skupiny smrti, takže uvidíme, jak se dál Macku povedou a Tome, já si myslím, že se pomalu můžeme připravit na hru číslo 4, dáme si kratičkou pauzu a pro nás je to, pokud se nepletu, ta nejdůležitější hra, protože hraje Kuba, hraje Dreedy se svým týmem a s Yukamem, vyzvou své soupeře a my mu teda budeme trošku nenápadně fandit, snad to náš jediný český zástupce v European Masters zvládne, takže nikam neodcházejte a s hrou číslo 4 budeme za chvíli zpátky.